Takže dobrý den, vítejte u 14. lekce, moje jméno je Honza Svoboda a probereme si while loop, když smyčka. To je překlad toho while loop. While je když a loop je smyčka. Takže syntaxe, jak jsme měli třeba if dřív, tak tohleto while se píše takto, while, tyhle ty závorky. V těchto závorkách máte tu podmínku a v těchto máte ty příkazy, které se mají provést. Takže co tak, když smyčka dělá, nebo while loop, vám dovoluje provádět určitý kód vícekrát. Nemusíte vypisovat to známé print line 10krát. While loop vám tedy šetří váš drahocenný čas. Kdy je napsáno tohleto, tak když tu mapu dám potom někde na internet, tak můžete se tady na tohleto mrknout, ale jinak budeme to dělat tady v tomto, takže sledujte tedy NetBeansy. Takže int počítadlo, takže základní nějaká ta hodnota bude 0. A teď napíšeme tu naši while smyčku, což znamená když smyčku, takže while, teď ta nějaká podmínka, takže když je počítadlo menší než 10, proveď tady tento kód. A protože je to loop, smyčka, tak to znamená proveď tady tento kód a prováděj ho stále dokola. Takže to vezme tu nulu, zeptá se, je nula menší než 10? Ano, tak tu nulu vytiskni. No jo, a potom to vezme, a potom to je smyčka, takže na konci se to zase vrátí na začátek a zase to vezme tu nulu a zase zeptá, jestli je menší než ta nula menší než 10 a zase tu nulu vytiskne. Takže tady vytiskne strašně moc nul a nikdy se to nezastaví. My si hned ukážeme, jak to zastavit, ale na začátek se podíváme, jak je to tedy nekonečný, když tam nedáme žádný ten příkaz, který to zastaví. A vidíte, že tady samé nuly. A je nul. Nula, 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 nula. A furt to běží. Takže tady si dáme stop. A řekneme si, jak to udělat tak, aby se to vždycky zvětšilo, ta nula, a aby nám to tady vytisklo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A to uděláme tak, že jak jsme probírali takové ty inkrementace, tak tady si dáme postinkrementaci. A to bude znamenat, že to udělá toto. Dáme run. A vidíme 0, 1, 2, 3, 4 až 9. Tak. Takže co ten program dělá? Takže vezme tu proměnou, počítadlo. Je to tedy když smyčka ještě jednou. Vezme tu proměnou, teda tu hodnotu počítadla. Takže je 0 menší než 10? Ano. No tak vytiskni tu nulu. No jo, ale teďka tady máme tady tento příkaz, tu postinkrementaci. A to zvětší tu nulu o jedničku. Vždycky, nebo vždycky tu hodnotu o jedničku. Takže tady v tom případě nulu o jedničku, což je dvojka. A jde to zase, protože je to smyčka, tak to jde na začátek a zeptá se, je dvojka menší než 10, je jednička, zvětší to nulu o jedničku, takže je jednička menší než 10? Ano, je. Tak vytiskni jedničku. A teď zase tady tento příkaz. Zvětš jedničku o 1, což je 2. A protože je to smyčka, tak to jde zase semka. Takže je dvojka menší než 10? Ano, je dvojka menší než 10. No tak vytiskni tu dvojku. A teďka zase. Přičti k té dvojce jedničku. Nebo zvětš dvojku o 1. Což je trojka. Takže ta smyčka jde vždycky na začátek, jak jsme tam viděli to 0, 0, 0, 0, tak to vždycky šlo, protože to šlo vždycky na začátek, tak tady zase je trojka, je čtyřka, je pětka, je tka, sedmička, je devítka menší než 10, ano, tak vytiskni devítku. Takže takto
A když bychom si třeba chtěli vytisknout i tu desítku, tak jak jsme probírali ty aritmetické operátory, tak tady můžete dát rovná se, takže to započítá nebo vezme to v úvahu i tu desítku. Takže vidíte, že se nám tady vytiskla i desítka. To by bylo asi všechno tady k tomuto tutoriálu. Podívám se na mapu, jestli je to tady všechno. A vypadá to, že ano, takže to byly základy k té while loop, neboli když smyčce, když to nějakým způsobem počešíme. Takže tak, mějte se pěkně a těším se u další lekce. Naschledanou.